C. Co to tam říkal? C. Kurva, tady blbne mikrofon. Tady blbne mikrofon. Tady, halo. Proč je koček málo? Když německý vojska. Do kamery, ale do kamery. Do kamery. Tak jo. A karaoke. Když jsme táhli na Paříž nad Eiffelovkou Valakový kříž. Když nám potom přišli Rusini, zastavili jsme se až u nás před síni. Čo? Pojď tam suvo, fanu. Starou suvu. Co čumíš ty stará suvo na pořádnýho řízka? Říkej mi proklátivý. No, a poslední na závěr byla ta písnička Prdeli až spadli. A teď ty vodku. Prosím vás, ještě jednou ten mikrofon. Protože... A koledu! Jakáž je to vodka? Finlandia, absolut. Ne. 1, 2, 3, 4, 5. Víš čemu kesi, že je tlustý, nebo to tady bude hustý, vole. Prosím vás, ještě jste mi nezaspívali tu písničku, když jsme táhli z Rajku, jsme jak prdeli, vole. A pak byla ještě jedna, a ta byla dobrá, a tady jste měli to plátno, a byla písnička Běžím s hovnem proti plátnu, do plátna to hovno zatnu. To jste mi nezaspívali, takže v tom případě ruším ten slib, vole. Slibuju to, co jsem slíbil, a ruším to, co jsem... Ale tu bude... No to... Ty hajzle, jeden, vole. Ty krávo jedna, jordánská, ty hnojádo, syfilistická, vole. Komu ty, vole, říkaj, co to je to? No, takže... Honečku já naleju, vole, a ty tady máš po prdeli, vole. Jo?